Hele, mám ty roky tady natáčí. Víš to? Natáčí tě? Ano. Má někdo tady ten, vej? Pojď. Tam jim. Tady letěl Miluň a Miný pěkně do meteru. Budou tancovat tady. Prostě všichni, pojďte. Pojďte tady na náš taneční parket. Pojďte se protáhnout pod vedením Lucky Burdové. Zatančit si zumbu. Ty máš Mickey Mouse takhle, jo. A šáří! Výborně! A tady, pojď! A pojď, pojď, pojď! Hop, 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 super, krásný, a pojď, hop, a dva, jo, hop, a dva, jo.
Každý bonbon, každý si vyberte jeden bonbon, děti, tak, protože si ho zasloužíte, byli jste skvělí, krásně, prosím. Ano, je to tak, takže Lucka Brdová, kdo z vás by měl chuť, tak zítra v 19.00 v Radonicích primazumba.cz.
Lucka Burdová!